Budu hrát hru Zool 2 na Amigu. Vybral jsem AGA verzi, ještě je CD32 verze, ale to se mi nechtělo teďka rozcházet. Možná by tam byly nějaký animace navíc, ale nebo by to byla úplně stejná hra. Takže zkouším tu AGA verzi. Je to teda na dvou disketách. A doufejme, že to okamžitě půjde. Jo, je to nějaká nesmrtelnost, která je vypnutá, takže v pohodě. Help přeskakuje levely, to taky nechci. Protože tam nemám celý obraz, protože si to musím upravit. Takže obraz si trošku poladím. Takhle. Tak, teďka ještě uvidím, jestli to nepotřebuji poladit ještě víc. Něco to chce, nějaký kód. Vypadá to, že to vyplňuje celou obrazovku, ten obraz. Jaký celkový obraz by mi to tam mělo šlo? Tak teď, já si ještě posunu kameru. Šílená muzika. No a já jdu na to. Načknu fire. Zmáčku fire. Tak, tady máme muziku. Nebo zvuky, takže si tam dáme zvuky. Oboje najednou nejde, jo? To je divný. Obtížnost normál, hard, easy. Teď budu zase si to potom přepínat. A pro jednoho. Tak, nechám tam teda ten normál, jo. A já si můžu vybrat Zula nebo Zulici. Musí Zula. Swan Lake, stage 1. Nějaký 3 bonusy. Se nahrává, nebo co to dělá? Nahrává. Já jsem tady. Já můžu střílet. Nejde nějaký bonus, jako bývá? Nic. Nějaký srdíčko mi uteklo, ježiš, je to nějaký splašený, to běhání ve vzduchu. Ale asi to bude v pohodě. Čupa. Sebral jsem nějaký kolečko, nevím k čemu. Nahoře mám skóre, potom procenta asi kolik jsem toho sežral. Tamhle to ty 4 budou asi životnosti. Šipka nevím, čas. Level 4, jo, to budou životy, life. A jo, někdo bouchá pod nohama. Jak to, že mě to vyvezlo. Tady to můžu sebrat? Můžu. 10% vyžráno. No, tady bych se měl od něčeho odpinknout, ne od toho vajíčka. Tady pořádně vyžeru. Nevím teda, jestli se dostanu na 100%, asi těžko, i když možná v prvním levelu by to ještě mohlo být jednoduchý. Tak. Aha, já můžu líst později. Což se tady vypinknu sem. Aha. Takže sem to nejde. To je náchodba? Nic. A nemohl jsem nějak zničit... Mohl zničit jsem ty vajca. Totiž když vyskočím... Ne, počkat. Když držím nahoru... Ne, když prostě ve vzduchu držím. Ve vzduchu můžu střílet, ale když držím, tak motám. A tím ničím ty vajíčka. Nekonečno střel mám, doufám. Ne. To jsem nechtěl. No prči, teď už se tam nedostanu asi. Nebo jo, dostanu. Aha. V pohodě. Mám takový pocit, že mi brzo dojde čas. Když tady takhle... No, oni jsou tady znova. Když tady takhle to... Nikam nespěchám, měl bych to asi prolítnout všechno úplně rychle. A proč jsem byl neviditelný? Oni do mě střelili, nebo co? Teďka chápu. To taky chápu, ale předtím mě nic netrefilo, mám takový pocit. To bude checkpoint, mám poslední život. Nebo životnost teda. To asi nebudu vyžírat, to je nuda. Ale tam byl ten čupák. Tak, nějaký štíty, tak mám asi nesmrtelnost. Já to takhle projedu. Tam je
něco plivacího, anebo že ten první level bych mohl zkusit takhle vyžrát. Tak já se dostanu pryč. Tady pozdě. Skákej, tak. No, tak to je dobrý, no, tak to je po mně. Že tenhle mě tady splivne. No, je po mně. Jako bych to neříkal. To skákání šipkou nahoru mě trošku nevyhovuje. Ale to je jenom o zvyku. Určitě, že když tady lítá tenhle ten blbou a já ho se střelím, tak z něj vypadnou věci. No, takže to už stejně nepozbírám nikdy. A nebo že by těch věcí tam bylo víc než 100%. To pak jo. A hele, tajná chodba. Tam si to vyžeru. Ale nejdřív si to vyžeru tady a teď jdu sem. Myslím, že to není jenom zkratka. Chci nahoru. Ne, tak tohle je jenom bonus a tohle si chci vyžrat. Když skočím šikmo, tak čas, to se mi hodí. Chci, tak, paráda, vyžráno. Můžu teda pokračovat sem. Předpokládám, že tam už další. Dál to pokračovat nebude, ta cesta. Já tady nechci vyžírat úplně všechno, sakra. To není dobrá strategie. Ale tady ty vajíčka, ty asi nejdou zničit takhle. Ne, to je jenom pozadí. No, takže jsem dvojitej. A ještě k tomu možná nesmrtelný. Tady je asi checkpoint. Ale bonus. Jaký bonus jsem sebral? Ne, Tebe zabiju. Tebe jsem taky zabil. No tak, teďka už nemám ninjů. No, když jsem jednou zabil, tak oni nedávají znova ty dobroty. Nechám to, nebudu to sbírat. To bych si mohl vyžrát. Tohle povede někam? Nepovede, sakra. No, nespal jsem aspoň úplně dolů. Tohle to si nějaký vyzbírám, dobrý. To nebylo chytrý moc do něj skočit rovnou. Co je tohle? Už to není. Nějaký pelikán nebo co? Ježíš, ono to vede zpátky dolů. Ne, dolů nepadat. Znova celou cestu, radši budu střílet, kdyby něco, ano, třeba tohle, tak si doberu život. Šmaria. No, ještě se z něj udělá koule a zabije mě, takže ten život, který jsem si tam sebral, už zase nemám. No, tak mě tady ještě zabijou. Já se tam prostě netrefím. Zabte mě, já si to zasloužím. A sloužím si smrt. Kde jste? Kde je ta moje smrt? Někde čeká, já to vím. Já teď už tam ani nevylezu. Moje smrt. Já to nemyslel tak vážně zase. Ježíši, já jsem myslel, že když na něj spadnu, takže ho to zabije. Což ho asi zabije, ale jsem na něj spadnul tak nějak úplně blbě. Ne, tak nesmí se tady z toho dělat taková tragédie, že jo, musím prostě běžet, skákat, úplně v klídku. Z čupačups jsem si vyseknul čupačups, to bylo zajímavé. Čas. 78%, není to jako, že jsem daleko vlevu? Ježišmarja, co to je? Kam jsem to zase vlez? Já nebudu to tam vyžírat. Tam mám namydlený schody. Se to zpomaluje. Nestíhá. To bych si ale vyžral, tady je to hodně, to chci. 94% mám vyžráno, 97%. Asi tady seberu, 98%, ale to bych mohl dát 100%. Nějaký štít. Já nechci do exitu, ještě tam byla nějaká věc. Sakra, to se ale zpomaluje. No, protože já jsem to dal, aby se to dobře emulovalo, 99.
Ono to potom hodně žere. Kdybych to nedal, tak by to možná... 99 a dal nic. Tak by to možná se nespomalovalo. Asi to budu muset zkusit. No, tak tam jsem ještě mohl nahoru, ale tady myslím, že se dá nějak... Co to bylo? Já můžu nabít střelu, vystřelit velkou střelu. A já myslím, že nějak se tady vrtalo. No, se tady nevrtá. A nějak to musí jít. Nebo to ještě neumím. No, tak nevím teda. To je divný. Takže já musím tímhle jediným směrem, kterým se mi teda vůbec nechce, ale... Tady je to tajná chodba. Můžu ho zabít nabitou střelou. Já nevím, já mám... dobrý, no. Jsem měl skočit takhle nad něj. Tady odsaď sem, ale ne, když tam leze nahoru, jenže on za mnou les taky, takže jsem to nějak si nemohl vyčíhnout. No, 99%, 100% asi nejde udělat. Čeká, takhle jsem to neměl dělat. Až přijede dolů, tak já skočím nad něj. Takhle. A tamhle ten vyjede nahoru, jede dolů a teďka já tam skočím. No, jsem tady, ale... Když já jsem tam, kde jsem byl, zase tenhle blbec. Přímo před jeho čumák. Bomba. Já nemůžu nabít. Můžu nabít jenom... Nemůžu nabít najednou. Najednou nemůžu nabíjet. Možná jsem tu měl nějaký vylepšení. Nevím, proč to pořád sbírám, když... Je to na nic. Ježišmarja. Ještě spadnu dolů takhle trapně. Život jsem si vzal, hned jsem ho ztratil, takže hned jdu zpátky, to jsem neměl dělat. Tu bombu můžu určitě nějak hodit. Mezerník? Ne. Nevím. A co tady? Nerozbiješ to, ty bombo? Určitě nějak to mám ještě házet. Tady nebude jen tak. Co s tím? Já jsem zakys. Já mám nula životnosti, to nemůžu teď už udělat. Když mě tady zabije neviditelný vajíčko na zemi. Tady takhle přelezu. Tady takhle přeskočím. Takhle. Sem. A tady jsem šel. Tady jsem si to jenom, to je asi jenom bonus na vyžrání. Ne, tady jsem taky nebyl. Aha, teď jsem nahoře. Životnost. To je nějaký mega vajíčka, který chodím, tady se svezu. To je asi konec. Ne, já jsem si chtěl ještě podívat sem, dokrčit. Tady něco bylo. Bylo určitě 10 životů nebo něco takového. No, bonus mám. Nevím teda, jestli mám sezbírat bonus v každém levelu, anebo v jednom všechny. Stage 2. To vypadá... CPU to nežere úplně 100%, takže... Aspoň teď. A když se to zpomalovalo. No, to nevím. Možná jsem to tam ani nezadal. No. Ale tady to se vypadá takhle. A teďka můžu nabíjet. No, předtím jsem měl tu bombu a nemohl jsem nabíjet. No, jsem tady. Přeskočím. Mě zajímalo, jestli na konci bude nějaký boss. Jsem asi nikdy u žádného bosse nebyl, nebo v žádným jiným levelu. Takže vůbec netuším. Teď se to zpomaluje. A nežere to stejně 100%, takže to je přímo v té hře takhle udělaný. Teď to zpomaluje od výroby. Tam nevím, jestli chci padat. Je tam sice velký bonus, ale já tam asi nepůjdu. Vidíme, jak to dopadá.
Já už mám zase bombu, nemůžu na... Aha, počkej. Jak to, že teďka můžu nabíjet i bombu? Něco mi tady uniká. Au. Bych radši hrál. Hele, co to je? Je to kachna. Husa. Tamhle čupa, to chci. Můžu takhle tady zadkem? Můžu. Vemu, nevím sice k čemu to je, ale udál. Tohle si taky vemu. Možná, až se na to trefím. Tady je tajná chodba. A další husa. A proč bych neměl jít tady horem? Tady mám hromadu bonusů. Co mě tady zabíjí, tenhle ten kachňák zase. Tady to někam vede všechno. Já nechci jít doleva, jsem chtěl jít doprava jako normální člověk. A tady zase spadnu dolů, že jo. A tam asi nejdu. Sem půjdu, až když nebudu vědět už kudy kam. Chci doprava tou tajnou chodbou, která mě vedla do nějaký zkratky. Takhle, sem, tak a tady budu normálně pokračovat. Ježiš, mu skočím přímo do ksichtu, tomu kachňákovi. Ježíš Maria, střílím jako bla... Game over? A sakra. Dáme si easy. Řekl bych, že easy bude jenom v tom, že mi to bere mým životnosti. To asi nepůjde. Tam není místo navíc životnosti. No, každopádně dám si to takhle na lehko. Doufám, že se dostanu do dalšího světa k nějakým bossovi nebo něco. A nechci zůlačku. A to bych taky měl ještě vyzkoušet, no. Ale já určitě umřu stejně znova, takže pak si to vemu ještě jednu. Zkusím zůlačku. Když hrát za plešatou ženskou se mi moc nechce. Tak. Čem to bude teďka jiný? A proč těch 99% tam mám sežrát? A čemu mi to je? To mi taky nikdo neřekl. No, vlastně, udlítně mi klidně. Nemám nabíjení. Au. Jsem si takticky počkal, až ten parchant vyleze nahoru a pak jsem se o něj zranil. A to se musí umět. A není to jenom kvůli bodům všechno. Co když já se na to vykašlu a půjdu prostě dál, abych se dostal co nejdál. A nepřizabíjel se tady dobrovolně. Mám takhle cestou občas něco seberu. Životnost. Hned jsem si zrušil. Tak. Tohle bych si mohl vzít. Tady půjdu horem, nebudu padat dolů jako lama. Abych ten chudl stokrát, aha, ono to stejně nám asi nevede, ale vede, jo, dobrý. Tady byla tajná chodba. Jo, počkej, já jsem se mohl ještě rozeběhnout a... A nevím. Tohle to si ještě vyžeru teda. Když je to ten speciální bonus. Navíc tady mám čas. A ještě jsem chtěl zkusit, jestli tady nebude někde... Tajná chodba, třeba tady. Ne, bych chtěl moc. No teďka bude tady ten padací úsek. Tady bude to ale lehčí. Ninja. Nevím, jestli jsem nesmrtelný, nebo jestli jsem jenom dvojitej teďka. Bonus. Jdu hned rovnou sem. Bude ten pelikános. Sejmu, ani nevím jak. Šipka nahoru, no to pak projedu hlavou. A radši pryč, tak. No to si tady vyžeru trošku, zase vyžírám zbytečně, nechci vyžírat. No tak, zase jsem tady nějaký nesmrtelný. Tak, tady už víme jak na to, ale já jsem nesmrtelný, takže můžu rovnou takhle. A hele, teď jsem vyskočil rovnou nahoru. Ani jsem nemusel to dělat složitě jako minule. Bomba, můžu nabíjet, můžu. Tím nevím teda, k čemu to je, když to nezabije ani tady ty
vajíčka, nic jiného. Ale ne, co se to časem určitě využije. Abych mohl skákat takhle. To je dobrý, že jsem to... Jo, takhle. Počkat, počkat, tady je problém. No mě to asi nepustí do exitu, když mám... Když nemám 99% se sbíráno. Mám 87. A nepustí mě to tam. Aha, tak proto to asi mám sbírat. 88. To je dobrý. Tak já spadnu sem, tady uvidíme, co tady bude. On tam zalomil šipku a zevnul ten pták. Nesmrtelnost se hodí. Kolik mám? 93. Tam je chodba nic. Jo, a teďka já to můžu rozbít ze... Ne, nemůžu to rozbít, sakra. Není ze zdola. To bych tady musel mít skákadlo. No, tak to je blbý. Nebo jsou ještě nějaké věci. Že tam lítá tenhle ten pták, který jsem sejmul a byl mi srdíčko, takže v pohodě. Kolik mám? 95. Tyhle ty koule s... malý mě tady rozčujou. Že nejdou normálně trefit. Když jsem na druhé straně 96. Tady si to požeru, tady je bonusů. Kolik? 99 už můžu do exitu. Musím doskákat takhle s tím motákem. No, a je to. Tak nevím, proč je to jenom 99%, proč tam nedají 100. Kdyby to bylo úplně jasný. Takže zase jsem ztratil jeden život úplně trapně, ale protože jsem nevěděl, že mám tady to sbírat, že to musím sbírat. No a teďka opatrně. Tahle hra mi nepřipadá, že je úplně jako opatrná. Tady neumím vrtat. Z nějakého důvodu neumím vrtat, neumím použít bombu. Fka jsem ještě neskusil, což se mi nezdá. Asi jsem ho měl přeskočit. Kam on jede až? Nic nebude, žádný čekání. Smrtelnost, takže můžu veselé se tady sjet. Jako ne se sjet, ale můžu tady sjet. No, sakra. Prčíc, jak se vrtá. A nechci tady ty malý kůřata, co tady chodí s tou skořápkou na hlavě, jak to, že mě to zase sejmulo. Ještě tady ten pelikán, kolik mám životů? Tam je plno. Jsem teda nečekal. 37% teprv. To nedopadne dobře. Není tady tajná chodba. A někde tady byla. Tady. Chodba, ale to je jenom ta zkratka, že? Když teď víme, že musím žrát, tak půjdu sem a budu žrát. Tady jsem se pěkně nažral. Tady už nevím, jestli úplně sem chci. Rozsekám tady všechny vajíca. Já jsem asi nechci, že jo, tam spadnu zase někam, kde už jsem byl. Tak jdu zpátky. Už to mám prožraný trošku. Radši zkouším skákat tady s tím... Co je pod tím? Tady s tím točákem, protože je to bezpečnější, bych řekl. Můžu někoho rozsekat i za jízdy. Oni mě zabijou, i když jsem točák a i když jim skočím na hlavu. Jsou zlí nepřátelé tohleto. Padni. No to ještě skáče, ty ostřely.
to odráží teda. No, já jsem chtěl nahoru, teď už tam nechci, když je tam ten pelikán. Sakra, to je bordelu. A tam nahoru bych chtěl, protože tam jsou věci. No tak stejně asi dojdu stejně, ať budu chtít nebo nebudu. Rád bych hodil tu bombu. F-ko, zkusím F1. Prčit, s čím se to může házet? Doufám, že mám mezerník nastavený na mezerník. To je tak asi jediné, co by mě napadlo. 98%, hele, já tady nemusím blbnout. Já chci do exitu, ono z toho namydlenýho nejde skočit. Jsem neviditelný. Tyhle ty klobásoidní věci si pamatuju, ale takže tady jsem námi zase ještě někdy byl. A už jsem živej, sakra. Nahoru. Doufám, že to bude přeskočit. Půjde. Tady se přisosnu. Tam byl ale bonus. Já chci ten bonus. Krucinál, to zase půjdu zbytečně znova. Doufám, že nesklouznu někam, kam nechci. Nemůžu střílet, když jsem tady. Hele, bonus. Je to tady. Je to ono. Hele, tak já jsem to nemusel obcházet vůbec. Aha, jdeme žrát. Na sakra. On to nikam nevede. A vede, podívejme. V pohodě. Tohle bude těžší, tady to mě chce zabít. Život hezky, dobře. Sakra, ono to opravdu nikam nevede. Je, já to můžu prolíst. To nemusím přeskakovat. Já bych potřeboval takhle jako spadnout jenom dolů. Já se nechci přisát na zeď. Tady nic. A sakra. Přelezu. No a teďka už jenom do exitu. No. Tady tam nepřelezu. Risknul jsem to i... No jenže do mě stačí teďka jedna rána. To jsem asi riskovat neměl, i když... Já bych možná se zranil i tam. Ježíš Mariane. No teď bych hodil tuhle tu bombu. Tohle nemůžu sebrat. V, když zmáčknu V, anebo B. B jako bomba. A toho určitě nezabilo, no samozřejmě, že ne. Aspoň, že se to tady neodráží. Počkat, já mu skočím takhle vrtáním na hlavu. Ne, tam už byl exit, proč jsem nešel dál. Ty pelikáne, přiblblej. Kde to jsem? Tady nechci bejt. No, jsem se sice úplně přisát nechtěl, ale když už jsem tady. Tak, sakra. Tady bude nový pelikános. Nechci ho, seberu exit. No tohle jsem mohl udělat a byl bych úplně v klidu. On už má tady sežraný střely, mu to nestřílí. Že se jim můžu nažrat. No moc jsem si toho teda nenažral. Další bonus. Tak. Tady bude třetí level, tam bude třetí bonus a pak bude boss a ten mě zabije. Kolik mám životů? Nula. 5? To dobrý. Bomba. Už víme, jak se používá bomba. Nemusím to googlit. Je to na tom i napsaný, že jo? Well. No, už mám 1%, tak je to dobrý. Kuřata, nebo co to je? Zabito. Tam je život, potřebuju, ku podivu. Počkat. Já tady nějak nevidím, kudy kam. Jo, už vidím. No, musel jsem si nechat ubrat. Ježišmarja, on je tady novej. Sem jsem měl jít. A teď k pelikánovi. Je to vůbec pelikán, tohleto? Ať je to, co je to, já tomu budu říkat pelikán. No, tenhle ten... Hlavní nepřítel, ale životnost mi dal. No kam teďka? Teďka zase na zeď, že jo? No, protože tam ale jezdí ta beruška. Rychle sem. Mám se podívat i sem. Ne, nemám. Jasně by to bylo vysvětleno, že nemám. Už jsem to pochopil, už mě nemusíte zabíjet. No teď jsem střílel, to... Ještě mám bombu, s tím nepočítat. Au. B.
B, když já myslel, že V, a ono vlastně B, i když je tam napsaný V. No, takže už jsem zase, už mě zase zabijou, už mě zabijou. Jsem myslel, že mě dostal. Tohle vypadalo jako tajná chodba. Já potřebuji životnost, sakra. Teď se vystřelím a on mě zabije. Co když takhle vyjedu nahoru? Ne, už tam nechci. No, tak to už jsem viděl. Jako. On lítá v zemi. To je podvod. No teď mi dáte srdce tady. Kolik mám životů? 4. To ještě vypadá, že budu chvíli žít. No, jak to, že lítá v zemi? Co to je za nesmysl? Co je zase tohle? Už to není. B. Hází se to bombou. Jsmenem B. Životnost si vemu, sem nejdu, tady je plivač. A je šipka nahoru, tam mám jít. Tak se mi to líbí. Trošku to tady požeru. Ještě bych si mohl skočit a zkusit. Stejně nějaká tajná chodba, vypadá, že ne. Takže já musím stejně k plivačovi. Ježiš, to nejde do toho kopce, když nejsem rozeběhnutý srdce. Proběhnu pryč. Plivače bejt nechci, tak. Zase bude nějaká berucha. Doufám, že nebudu muset vyžírat tady ty... A sakra. No, prčic, proč já vždycky skočím k tomu, kde někdo je? No, tak to jsem toho moc nevychytal teďka teda. Tam zrovna něco bylo, třeba by mi to dalo životnost, což mě asi... Co mě zabilo? To teď jsem opravdu neviděl, co mě zabilo. Takže nemůžu nahoru. A nemůžu nahoru. Ježiši, on se neotočil. Určitě pelikán mě zabil. Měl bych tady ninjítko. Projedu. Něco je, to je plná životnost. To musím přeskočit. To asi nevyžeru nijak. To je všechno namydlený. Čas, možná držící. Držící střela. Žrádlo. Kolik jich tady je, těch nepřátel. Ježiš. Tak, takhle to povyžeru. Tady už toho moc nebude, tak. Už bych mohl jít dolů. Tohle bych si teda ještě vzal. Tak, rychle dál. Ještě se to zpomalilo, měl jsem čas hodit vrtání. Bomba. A srdce, tak se mi to líbí. Další bomba, můžu mít dokonce dvě. Tak to jsem nečekal, teda. Checkpoint. Tak vlastně nějaký to kuře na zemi, ne? Úplně cejtím. Nevím, že mi něco kleplo, ani jsem neviděl co. Tamhle kuře. Říkám kuře teda. Tady to. Radši hodím bombu. No, ještě to stihlo sejmout. No, zase mělo životnosti, to není vůbec dobrý. Kuře, nedáte mi někdo nějakou...
Tady srdíčko, tak. Další bomba, se mi to líbí. Ježíš, tenhle ten vůl. Vidím bombu radši, jsem zase na pokraji smrti. Radši hodím bombu, tak. Na konci mám životnost. Já už mám všechno nažraný. Už můžu jenom do exitu. Ještě sebrat bonus bych chtěl. To vypadá jako nějaký boss tady, že bude. Ne, co to je? Já jsem nesebral bonus. Přípni. Tady to zpomaluje. Uteč, dobrý. Nejdou se střelit, jo. Asi musím utíct takhle. No, oni mě zabijou i nahoře, jasně. No, odsouvám trošku. Ale už má zavřený oči. Ježíši Kriste, je tohle to normální. No a ten bonus jsem nesebral, jsem ho někde minul, sakra. Teď nevím, co to znamená. No tohle není moc štědrý teda, tady ty koneční, ale koneční bonusy. Disk 2. Aha, tak ono to není omezený na jeden svět, takže ty bonusy, až seberu prostě někde třetí, tak budu mít nějaký bonus. Tak jak pak to bude vypadat tady? Znám to nebo to neznám? Aha, tak to nevím, jestli znám. Ale spíš bych řekl, že ne. To tady je lampa. Je to nějaký elektrický svět. Nezabije mě to. Chodí tady žárovka. Nebo lampa. No zase mě tady všechno zabíjí. Můžu po tomhle líst? Ne, tam je elektrika. Tak to jsem teda neudělal nejlíp. Tady je nějaký laser nebo co? Otázka, potom se asi bude chodit. Aha, jo, potom se chodí. Je, tady nějaký bonus, ten chci. Zase dělám blbost, jo? Bomba. Není úplná blbost. No, nemůžu to rozsekat. Můžu. Můžu rozsekat žárovky. Nevím, jestli to k něčemu je. Ježišmarja, já jsem se díval, kolik ještě procent. Hodně. Tohle mě tady pěkně sejmulo. Dva životy, tak tady už to na další level, nebo na další svět nevidím teda. Čas. No, kdyby tam těch nepřátel bylo aspoň konečno, ale se tam potom objevují vždycky znova. Takže není nikde bezpečno, co je zase tohle? Ježišmarja. Bomba chudák musela přijít pěšky. Aha, já na to mám skočit. Z toho vyžeru ještě cestou zpátky. Tak. No a už jsou tady zase tyhle ty. Teda nevím, jestli mi tohle to pomůže v něčem. Možná. Ježišmarja, jsem nevěděl, že je tady koulař. Mě nezabije, když jsem takhle žil. Nemusím se skrčovat. Tenhle je rychlej. Rychlejší. To si radši brát nebudu. Tam se něco děje dole. Takže bych si to možná vzal. Nesmrtelnost, tak. No, radši pryč. Tam se vystřelím, tak. Ježíš, tady bude bludiště, ale. Čas si vemu.
životnost si domů, za chvíli mi dojde nesmrtelnost. No ale tajná chodba. Se hodí vždycky. A tady mi přijde, že tohle bych mohl taky rozvrtat, tady tu bublinu jako. Ale já nevím pořád, jak se vrtá. Tam to sice vede, ale nikam to nevede vlastně. Skáče tahle ta opičárna, že tu sejmu. Ne. Měl být nějak víc viditelný tady ty koulaři. A hle, další tajná chodba. A tahle je skutečně tajná, tady jsou tyhle ty lízátka. Plná životnost. Můžu nahoru. Uf. Co to? Ježišmane, tady jsou zase koulaři, nemám je rád. Takže tady máme. Rozvrtat to nemůžu. Ale já to nepotřebuju rozvrtávat, já si tady potřebuju nahrabat. Tam nahoru asi budu muset. Co se to tady dělo? Tady skáču nějaký, tady je to rozbitý. No. Nechci. Radši tam nepůjdu. Tady zase na všechny zdi nesmím. Tohle je pod proudem. Ne, no, tu rozbitou žárovku jsem nechtěl. Dí, on se rozejde. Hele, a sakra, já tam nemůžu. On už je tady exit. Tak to budu muset k rozbitý žárovce. A to budu muset ještě dál. 92% sakra. A když rozbiju tady ty žárovky, tak co, dáme to něco dál? Ale moc ne, nahoře byly taky nějaký. Takový pocit. No jedna. Tam mě asi nezachrání. No tam mě nezachrání, že se můžu domů vrátit. Tady je koulář. A druhý koulář. A tohle už by mě zachránit mohlo, tady jich je víc. Jsem si tam něco vystřelil a nemohl jsem se tam vrátit kvůli tomu blbcovi, co tam lítal nahoře. Teď vůbec nevím, kde jsem. No hlavně já jsem se vystřelil do nějaký chodby a tam jich bylo víc. Vůbec jsem se nevystřelil do dalších. 94%, to tady asi nepozbírám tady na těch zbytcích. 96%, no. No mi to zmizelo ještě pod nohama. Tohle je ta tajná chodba. Au, ale vyměnil jsem to hned za život. Spadnu s ničím, oni mě samozřejmě přizabijou, koulaři. No, tam bych se potřeboval dostat. Já se zkusím rozeběhnout a skočit tam. Jo, povedlo se mi to, dokonce mám bombu. Kolik? 99, hele, už tam můžu. Čističím. Už nic nechci. Já chci jenom do exitu. Co jsem tam rozbil divnýho, nevím co teda. No, hurá. Chtěl bych tady spadnout, radši to nebudu zkoušet. On to ještě zabije. On je toho schopný. Ta hra. Tak, bonus jsem nenašel, no já jsem byl rád, že jsem našel to, co jsem měl pozbírat. A tady bude, předpokládám, moje konečná. Kolik životů? Jeden, no. Tady budu muset, tady ani nemůžu takticky jáu, pomalu, šaškovat. Protože jak říkám, nic tam hned zase objevuju nový. Nebo hned až odejdu o kousek. To jsem rozvrtal, tamhle lítá ta divnost. To se lítá zpátky, já to radši zabiju. No to tam lítá dál? Ježíš koulář, to mi nikdo neřek. No to bylo takový věcí.
No mi sem dejte na hlavu. Když už konečně něco rozbiju, tak mi z toho nic nedají. Ale chci se sbírat. A dole bude něco nebezpečného. Takhle jsem to měl udělat narychlo a ne... Hele, a není se tady bát. Nesmrtelnost. Čas. Takže dokud jsem nesmrtelný, tak můžu někde vyžírat něco nebezpečného. Na schvál nic nebude. Životnost, to se hodí a už nesmrtelný nejsem. A tak bude rozbitá se... Jasně, já mám vždycky pravdu. Rozbitá žárovka. Ale tentokrát jsem nějak přeskočil. Já vím, že tamhle je nasosávák. Takže jdu na sosáváku, tak. Nemůžu tady někde zatočit v té rychlosti, jsou tam křižovatky. To asi nestínu ani zjistit za takovou rychlostí. Teď se tohle, to někam vede nahoru. To nikam nevede. Tam nic není, mám to zkoušet. Zajímavý. A rozbitý, musím pryč. Au. Radši hodím bombu. Moc velký dosah nemá ta bomba teda. Mě zachránilo, že jsem motal tentokrát. A, plná životnost, hurá. Kolik mám? 42%. Já dělám, jako kdybych ještě to chtěl dotáhnout dál. Tak rozbij se, no, tak to se mi vyplatilo. Nechci, a stejně jsem tady. No, životnost jsem si vzal, stejně jsem furt o jedna v mínusu. Takhle musím sem, pak musím odsaď sem. Odsaď nevidím kam a tak. Chodba nic, nic. 46%. Musím hlavně střílet, jak chodím a ideálně, když skáču, tak motat. Aby mě to nevyškolilo. Jak to, že tam lítaly ty jiskřičky z té žárovky, když tady žádná... Jo, tady je. Tamhle bonus. Sebral jsem bonus. Teď ještě se dostat na konec levelu, aby jsme viděli, co ten bonus dělá. To bude horší. Kolik? 63. Já se tady ještě trošku vyžeru. Sebrat, rozbít. Rozbít se, sakra. Kde je ten koulař? K ničemu, tak já jdu dál. Třeba by tam taky nic nebylo. Chodí by po těch schodech, nebo co to je? Ten se vrátí. Vrátí se a zabije mě, já to vím. No, ale nesmrtelnost. Paráda. Se mi zrovna tady hodilo. Tady je to v pohodě. Tady je nesmrtelnost. Už tam nechám si, sakra, ještě chvíli mi to mělo vydržet, do prčic. Mě ta žárovka zraní, i když skočím přímo do ní. A nic zrovna z ní nelítá, si pamatuju. Takže jsem tady musel bejt někdy. 95, to by mělo stačit, ne, to už tady nažeru někde cestou do exitu. 99, tak už jenom exit. To už nemusím žrát. Co je tohle? Jaká divná díra, tam budu muset spadnout. To mělo znamenat. Neuč si exit, pro boha, chci toho tolik. Mě
tady všechno zabíjí. Hodím bombu. Jsem to nestihl. Proč to není na mezerník, pro boha, ta bomba? Musím tady trefovat nějaký B. Ani nevím, co mě zabilo, no. Tak neuvidíme ten bonus. Já jsem chtěl vidět bonus, jak to vypadá. Jasně, tak vždycky to jsem tam dal kvůli tomu, abych viděl game over. Podepíšeme se. Na šestém místě. Jsem moc nenahrál teda na tý malý skóre tady v hře na to, že se tam toho tolik žere. No abych si to dal ještě jednou a pokusil bych se ještě jednou sežrat ten bonus. Abych viděl, co to dělá. Do třetího světa se asi nedostanu, jo, ale musíte jít tu plešatici. Střílí a ještě máme mečné, teda ten bič. Dobře. Já zkusím to hrát tady s tím točícím stylem. No, vy vidíte to, to je takový parchant ten. Budu furt držet. Mělo by to být bezpečnější, zatím to teda tak nevypadá. Uvidíme. No, tak mi to třeba pomohlo možná. Tady na těch mi to asi nepomůže. Jsem skoro mrtvej. A na ty pozemní cíle, na tyhle ty vajíce. To není dobrý. Viděl, že už nemůžu stihnout ho zabít. A nic z takového blbýho úhlu. Ani životnost mi nedal. Nebo dál, jak to, že mám dvě. Jsem myslel, že jsem na pokraji smrti. A vypadá to, že zatím úplně nejsem. Že docela ještě žiju. Tam dole jsem to měl vyžrát. Určitě jo. Vidíme, co bude. Dává mi tohle procenta, taky dává. Tak je to dobrý. Tak. Tady už nic není, jsem říkal. Takže teďka jo, tady bude to přeskakování šílený. Dobrý, tak když skáču nahoru a vrtám, ono je to pozabí. Nesmrtelnost. Jsem vonil, radši si jenom ten checkpoint. Je to takhle vyžrat i tady. To musím rychle prosvištět. No, ale já jsem taky trošku skákat. No, teďka už mi to zmizí, ta nesmrtelnost, takže budu muset dělat po staru. Pelikános, mrtvos. Život, mám plnou životnost. Když si to tady takhle vyžeru. Nezabilo mě to? Nezabilo, hele, nějakým zázrakem. Tak jedem, rozjeď se. Je doba. Tam mě to vyprskne příště. Tohle bych si mohl vyžerat už teď. 96%, takže můžu jít rovnou do exitu, protože to je vše v pohodě. Neumím já vrtat nějak líp. Hele! Jak to, že to umí jenom tahle vrtat, jo? Aha, zajímavé, to jsem teda netušil. Ne, že by mi to k něčemu bylo, spíš mi to uškodilo, kdybych šel normální cestou, tak to bylo v klidu. Rychle ten exit, kde je? Tady. Tak. 10 bodů za jednu sebranou věc, to není moc. Ale neumřel jsem, takže dobrý.
Ale když ženská umí vrtat a chlap ne, tak je ženská lepší, co uměl chlap navíc? Ne, počkat, ještě nevrtej! Ne, přestaň vrtat, ona nás neumí. Neví, kdy přestat. Tak já tam jdu. Mohl jsem jít ještě tam někam, ale... Když chtějí, abych šel sem, tak já jdu sem, je to jedno. Smrtelnost, tak máme tady, aha. Tam nejdu. Mám šipku, že mám jít sem. Protože je tam tajná chodba. Ano, tady se vypinkneme nahoru. Chtěl ještě tohleto vyžrát. Já jsem se předtím vracel. No když se asi ví, no, jak se má skákat, aby mě nezabíjeli nahoře, ale moje životnost to nám plno. To asi nebude asi úplně tak těžký. Jak bude něco zabíjecího, ale vlastně... Přemýšlel, jestli tohle jde vyvrtat, a to nejde, to jde jenom prostřelit hlavou ze spoda. Já jsem jen naštval jenom. Tak tady nebyla tajná chodba, nebyla. Smrtelnost. Tam můžu teda rychle proskákat, ale se budu potom zase vracet, jo, protože to tady nebudu mít vyžraný. No 79, toto mi stačit nebude určitě, já jsem to hodně vynechal. No samozřejmě, tady je rovnou exit a nic jiného. Dobroty. Ne, dobroty mě zlákaly. 89, no už jsem to mohl mít. Kdyby mě nezlákaly dobroty. Sakra, málo životnosti. Úplně nejlepší. Já nechci umřít. Co mě zase zabilo? Asi nějaký flusač někde. Ještě já musím k těm flusačům přelez. Ona se tam drží a nepřeleze na druhou stranu. Někdy to prostě nejde, když jsem úplně nahoře. No, tady kdyby mě to nezlákalo, tak bych to možná dál. No a teďka ještě se mi uklouzla noha. Vlastně všichni mě zapte, to je nepotřebuji žít. Flusač. Jo, to byl pelikán na druhý straně. Já musím furt tady k těm flusačům. No, tak to je marný. To je marný tohleto. Už tady nemám tu nesmrtelnost, ještě se tady zabijím. No tak mě zapně, protože to už nejde, že jo. A co tady mám dělat asi? Pelikán, flusač a ještě ozubený. Berušky. Ty mě zabít můžeš, já tebe ne, to už známe jako praktiky. Musím se chtěl jenom podívat, jestli to někam náhodou nevede. Samozřejmě tam hned musím spadnout, abych šel tady znova. 99% a jdu do exitu, už mě nic nezastaví. To by měla nějak bliknout v obrazovka, abych to úplně i já viděl. Jsem to risknul, ten skok přes tyhle ozubený housenky. Teď na to musím takticky. Takhle. To nebylo úplně taktický do prčic. Proč neskáče? Já jsem nevěděl, že oni lezou ještě po obou stranách. Já myslel, že jenom po jedný. Já se tam nedostanu.
tak to už vidím, že už se nikam nedostanu. Jsem tady, jo. Tohle. Tři životy. No, to je jako dobrý, ale hraju to jak naprostá lama tentokrát. Předtím mi to šlo líp. Ještě ke všemu nemám ani bonus. Protože jsem to vzal nějakou zkratkou. Vidím to, nebo na dvakrát růžově. A tyhle kuřata zase na druhou stranu dávají aspoň životnost. Často. Nebo možná dokonce vždycky. To by tam naopak zase mohly být furt. Kouzla noha. Ne. Aspoň mě ale nikdo netrefil. To není, to může být a taky, že bude. Kuře, kde se tady vzalo, když jsem všechny vyvraždil? Teď asi dole, to musím později, samozřejmě mě klepnul. To asi nejde udělat tak jako na perfekt, aby mě nikdo netrefil. Musím počítat s tím, že mě někdo trefí vždycky. Jdu tady nahoru. No, jsem pozdě zapnul točení, sice to zabilo, ale mě to taky zabilo. Tady ty semínka, kdybych je rozvrtal. No, tak asi ne. Tady bude skokánek. Když vědu pozdě, tak vědu ejš. No, tady je ten zemní lítač. Tady si to takhle požeru pěkně. Tak. Všechno pozbíráno. No, tady chodí ty jednotlivý. 32% teprv. Nevím teda. Je, já jsem vyjel nahoru, já jsem počítal s tím, že sjedu zase dolů. No. Jsem tady, tady si to ještě vyzvednu. Nesmrtelnost, ninjovská. Tohle všechno vyžeru. Tamhle byly tyhle vajca. Dejte mi životnosti. No, jedno druhý semíčko, dobrý. Jsem spokojen. No tak tady si vám úplnou životnost, no tak to se nemusel tady takhle blbnout. Ne, ježišmarja. Já jsem se tam chtěl přichytit. Nakonec to nebylo potřeba. Jo, to je žrádlo. Já se zkusím vyjet později. Jo, opravdu to funguje, já jsem tomu nechtěl věřit. Není žádná chodba. Bylo vlastně nějaký vajíčka po zemi, ne? Ne, to je něco horšího. Usač. Nažral jsem toho jako blázen. Že bych toho měl hodně, teda se úplně říct nedá, se mi to tady vraždí. Já se tady dobrovolně vraždím. Tak. Jdu pryč. Jdu pryč. Sleduje mě ta kulička nepřátelská. Jdu pryč. Točit jsem se měl, aspoň mi dal životnost, takže mám furt nula. Mám tři bomby, no, jenže když já tu bombu hodím, tak je po mně. To bylo. Srdce, dejte mi někdo srdce. Já nehodím ani jednu bombu, to je mi naprosto jasný. Kdybych se takhle připravil prst.
Ale hodil jsem jí. Myslím, že jsem jí hodil, no. Ale bylo mi to k ničemu. 90. Co to je zase tady za fusáka? Bych je zakázal. Sáčně, to už mi jde, ale bonus jsem zase nevzal nikde. Bomba. Fusák. Když jich tady je. Ještě fusák. Ale já mu to odpinkávám, když se vrtulím. A trefím tu kuličku, tady už je boss. Tak to odpinknu. Přišlo. Nemám ani držící nic. Což bych to takhle mlátil zblízka. I tím bičem. Asi na něj došáhnu teda. Neskáče nějak moc. Pryč. Sakra. Já umřu. Ne. No, tak to nebylo chytrý rozmyslet si to přesně pod ním. No a jak asi kudy mám teďka utíct? To je jedno. Skoč. A teď umři. Tak teď umři, rychle, prosím tě. Jak to, že to hodil tak rychle? To už šlo nějak... moc rychle po mně. No, je po něm, ježíš, dvě rány. Ne, tak tohle je tragický teda. Tohle je tragický pokus. Tady předvádím. Takhle by to nešlo. Bonusy nemám nabraný. Životy ztrácím 1-2. Bulberry Hill. Další svět takhle neuvidíme, teď kolik mám životů? Určitě nemám ani 3. Jeden, no. Jasně, hned mě zabijí. No, tak to je blbý. Já bych chtěl vidět ještě další svět, sakra. Co s tím budu dělat? Nic dělat nebudu, no. Můžu si tady robit žárovku pro srandu. Tady si seberu bombu pro srandu. To je asi tak všechno, co jsem tady udělal, jsem měl skočit. Já jsem měl skočit, jsem se před ním utíkal. Možná potom ještě stihnu na to nastoupit, na to světlo. Dobrý, no. Tak takhle ne, takhle by to nešlo. Ale furt jsem aspoň naživu. Zatím. Proč já tam neskočím? Takhle jsem měl skočit teďka. Až když je to potřeba. Můžu ho zabít. No, tak konečně jsem se do ní taky jednou trefil. A životnost. Ježíši Maria. Točáci. Koulaři. Dobrý, já jsem se bál toho napravo a zabil mě ten vlevo. Tam doprava asi nepůjdu. Zabije mě, jasně, když ho vidím, číhám na něj, čekám, až se u mě zabije, a on zabije mě. Nepřátelé vůbec nevědí, co mají správně dělat. Když vidí, že ho vidím, ten taky zase nějak přidal. Takhle chodí housenka, nebo teda ta baterka. Tohle si musím sežrat. Oni to se tam objevili nový. Dobrý. To je výborný, tohleto.
Jo, ona celkově chodí rychleji, ta jedna. Nějaký jiný druh? Ale zase tak rychlá. Životnost to zrovna nepotřebuju, když se mi tady nabízí. No. No, tady je pěkný žraní. To je. Aha, já jsem vůbec neviděl, že tady jsou. No, radši už se tam nebudu vracet. Tady zase budou koulaři. Ani jsem to nestihl už říct, ale počítal jsem s nima. Sakra, že jich tady bude tolik. Ne. Tady bude nejvíc smrtelnost, takže si ji vemu a hnedka pádím pryč. Zničit, jenže ono to vybuchuje takovýma obloučkama, že když to proběhnu, tak to ale neseberu. Tady je plná životnost, tak si taky mohu vzít. Teďka půjdu jinudy, já půjdu tady tím úplně vzadu. Tímhle. Tak, že mi to hodí zase někam, kde už jsem byl. Ale tam je něco. Smrtelnost, to se mi hodí. Tak se mi to líbí. Jo, a tady musím chodit jako pospátku, nebo co? To má znamenat. Radši pryč. Zabíjet. Tady už jsem určitě byl. Já se vrátil někam na správnou cestu. Ale držící, ten jsem ještě nikde nevyužil. Možná na... Jo, tohle je ta tajná chodba, kterou znám. Možná na tajnou chodbu se to dá využít. Že ji nebudu muset prostřelovat, ale prostřelím jednou střelou. To budu se vyzkoušet, až nějakou objevím. Takže tady musím sem. Takhle. Žiju. Jo, tady zase skáče tenhle ten parchant a hromada dalších parchantů s ním. Au. Životnost. Beru. Dobře. Hele, tady náchodba. Držící. Aha. No jo, jde to. No, jsem to sice nevyužil. Tady je ten koulář, když na ně čekám. Aha. Konce dva. Plná životnost. Když si teda vylezu nahoru, že bych šel sem. Asi jo. Tady už nic. Tak, zpátky. Tady bezpečno. Koulář a bombardér. Radši to projítnu. To bude bezpečnější a tady bude ta třetí rozbitá. No jo, už je to tady zase. A já mám 99, můžu jít do exitu, nemusím tady už šaškovat, jako minule jsem musel. Protože to nešlo, světlo, jsem čekal, že už tam bude. Tak. Čáru veselé, normálně do exitu a nemám zase bonus. Ta ženská ty bonusy prostě nebere. Asi, že jsem šel, no nevím, jestli minule jsem to tady sebral, asi taky ne, no. A možná musím mít nějakou speciální cestou, tak jak byla ta roztrojka, tak já jsem šel teďka vpravo, předtím jsem šel nevím kam, a ještě tam byla jedna. A určitě v jedný z nich byl bonus. Životy nula, jo, zrovna jsem si říkal, že mi to docela šlo. Ježišmarja, to jsem si asi nevšiml těch smrtí moc. No, to jsem přesně čekal. Ale on mi vrátil srdíčko. A tamhle... Právě, že je tajná chodba. Bobo, já ji stejně nikdy nevyužiju. Poletí zpátky, nebo ne? Poletí nové, ještě jsem měl motání. Zapnutý. Jak to, že mi to nelezlo? Tady přes tu bouli to neleze. Jak to? To mi nikdo neřekl. A tam je zase motač. Na poslední chvíli jsem zapnul vrtání. A životnost. O, tak to mi taky praštil. Dobrý. Hele,
nemám nabíjecí střelu. Podívejme na to. To mi jako zmizelo jenom proto, že to zajelo za obraz. Dobrý, no, takže já teď cípnu úplně. No, tak už nemám žádnou životnost. Takže tohle je můj poslední skok. Nebo sles. Že teď mě tady zabije tato koule. Nebo mě zbombarduje. Co mi sejmul, ještě jsem si z ní vzal srdce. Já jsem někdy hrozně zákeřnej. Uf. Ne, rozbitá žárovka tady bude, že jo. A mě dodělá. No jo, už je to tady. Já jsem se chtěl trefit nahoru do toho sakra. Trefil tam. Možná ještě chvíli budu žít. To je vaničem, to nemůžu nikam se dostat už. To je nemusím sbírat. Jak to, že teďka to můžu přelíst tady ty boule? A předtím to nešlo, to byla nějaká chyba. Kvůli tomu jsem se tam přizabil. No. No, tak bonus asi neuvidíme. No. Ten disk je tu jedna. Game over. Podepisuju. 51 tisíc. Sakra. Del. Mahir. End. 6. 7. místo. No, myslím si, že kdybych se ještě chvíli snažil, tak se dostanu dál. Do toho třetího světa možná bych se taky dostal. Já jsem to v tom prvním světě hrozně mrvil. Už to dal ještě jednou. Asi jo. Asi si to dám ještě jednou a tentokrát to nesmím mrvit jako úplná lama. Zkusíme to. Dostat se do třetího nebo aspoň ten bonus. Asi mám u chlapa. Ženskou mi přišlo, že to bylo lepší. Mohla i vrtat. Ale s chlapem jsem se dostal dál. Uvidíme. Takže nedělat blbosti, skákat vždycky s motáním. Srdce nepotřebuju. Držící, dokud nevím, na co se má použít. Skákat s motáním jsem říkal snad jasně. Slyšeli jsme to všichni. A nejdu radši. To je splašený ovládání. Ale bych už si brát nemusel. Ježkovi zraky já už nechci. No, sláva. Dobrý, no. Tak aby to nešlo. Tajná chodba. Mám plnou životnost. Mám držící. Hehe. Bomba. Život, heleme se. Začíná to dobře. A bomba. Hned na začátku vlevo taková pěkná tajná chodba. Vidím to srdce, který jsi mi zebral, tak. Můžeš zase plýváč, pelikány nemám rád. Ale mám furt plnou životnost, takže to v pohodě. Tady je nesmrtelnost, takže teďka se bát nemusím. A když nepůjdu dolů, zase nebudu mít ty bonusy sebraný, jo. Tam je tajná chodba.
schopnost, tak. Tady ten nejhorší úsek. Nevím, jestli mám motat nebo radši střílet. Je to oboje potřeba. Smrtelnost, to jsem teďka hodila, ale nesměl bych tady dělat blbosti. Tohle vyžeru, tohle vyžeru. A taky, když se to člověk naučí, tak už ví, kam má skákat, co tam má čekat. Tady bude pelikán. Ale já jsem pořád ještě nesmrtelný, takže mě to nevadí. A tady už je exit a já mám furt málo. Není exit, ale takže já to ještě nevím. Tady jsou nějaké bonusy, které mě zabijou. A už mám 95. Jsem ale tam nemusel padat. To už mě zajímá jenom exit. Tady srdíčko to si teda vemu, když mu sebral. Tak, tady to teda neprovrtám. To je zajímavý, že ženská může vrtat. Tady už bych snad umřít neměl, ne? Taková lama zase nejsem snad. Skočím nad něj. Tohle tady všechno můžu nechat. Probourám hlavou. Tady si vemu bombu. 3 bomby mám, za to bych mohl dostat nějaký bonus, třeba 3 životy na konci levelu. Tady už bude asi konec. A to by tady nesmělo chybět, aby mě netrefil. Tak tady konec ještě nebude, sakra, kde ten konec je. No, konečně konec. Tak. Bomby mi to všechny sebralo. Ale neumřel jsem ani jednou, naopak jsem sebral jeden život. Takže je to super. Sedm životů. To mi neříkejte, že to někde tak strašně zmrvím, že se nedostanu do třetího světa. To se nemůže přece stát. Ježišmarja, mě zranil. Jsem vymakanej. Mám nabíjecí střelu, kterou kromě vybourávání chodeb bonusových, tak nevím na co využít, ale mám. Zapnul jsem točení včas. Nesmrtelnost, využít, honem jdeme dál. Tohle to si tady vyzbírám. Tak jdeme dál. No, moc daleko asi nedojdu. Budu mít problém tam u těch, a už nemám smrtelnost. Protože mi nedali nic, nebo dali, já jsem to asi hned sežral. Budu mít problém s tím, že to tady nemám vyžraný všechno, protože... Já tady zase jdu, kdo ví kudy. Plná životnost. Zase plná životnost. Ne, já tam ještě nechci. Tak, 8 lidí. To je všechno. Já si stejně nechci. Tady je to důležitější, já mám tady bonusy. Tady si můžu žrát. Skočím. Se nějaký pelikán mě tady zabíjí. Skočím mu na hlavu. Mám pro životnost. Doskočil. Ne, do prčic. Zabítá životnost. Zapavuje se. Tady taky takhle proberu trošku. Tak a jdu tam přeskákat znova. To nebylo chytrý, takže ještě jednou. To bylo úplně dvakrát chytrý. A tak nemůžu dělat jenom chytrý věci, sakra. Tak tohle nevím, jak jsem se tam udržel. Tam dolů nejdu, protože tam už není podlaha. Životnost, teda bombu. Kolik mám těch procent? 90.
Ježíš Maria. To mi asi nedá. Dá sakra tady exit, jo. 96, krucinál. Taková troška. Muset nabrat 97. Tady, tady se mi to nechce nabírat. Tady se mi opravdu nechce. Hele, bonus. A další bonus. Tak, paráda, ještě, že mě to vrátilo. Tak to je v pohodě. Tak, vede to ještě někam? Vede. A sakra, to už jsem se viděl při zabitej. A sakra, já mám málo. To není dobrý tady zkoušet nějaký triky. Život. Ale kvůli životu tady triky zkoušet budu. Tak. 8 životů pěkně. Teď se ještě dostat do toho exitu. Onem. Prava. Teď jsem a je to v klidu. Velikán mě nemůže vyděsit. Protože jsem s ním počítal. Osm životů a bonus, paráda. Tak se mi to líbí. Teď to jde. Teďka uvidíme třetí svět. Bomba. Tak tady zase opatrně. Tady ten skokan. Co to dělá? Má umřít. A ne se tady nesmrtelně kutálet. Lítá zase ten páprda. Ten lítač je blbej, protože on vypadá jako, že si tam klidně lítá, nic nedělá. Jenže pak zaútočí. Tohle tady musím zničit, to se mi tady nelíbí. Tak. No, takže musím semhle, tenhle plyváč toho sejmu. Taky zničím. Bych si to tady měl nějak vyžrat, ale to musím až tudy. Jo, to je zase tahle ta cesta, kam já nerad chodím. Životnost nepotřebuju, ku podivu. Hele, život! Já jsem si říkal, kam to vede. Tak super, nerad sem chodím, ale měl bych sem chodit. 9 životů, no to je zázrak. No, tady bude pérovadlo. No, musím vyjet pozdě, ale ne takhle brzo až. Tohle by bylo asi pozdě. Tohle by bylo asi akorát. Takže kde se tady vzal, zase ve zdi někde. Tohle už tam můžu nechat, ne? Jo, tenhle je zemní lítač, ale tentokrát mě neohrozil. Já jako ohrozil, ale nezabil. Tak tady to trošku požeru. Pohodička. Tak. Já radši přeskáču. Vím, že jsem tam někde něco vynechal, ale radši jdu pryč. To bude horší. 35 teprv nazbíráno. Jak to? Jak to? Kdo mi to vysvětlí? Tenhle level, kde zase nebudu mít dostatek ničeho a budu se tady muset vracet. Zase něco zabilo, nevím co. Ne, to není on. Já nevím, co to je, každopádně mám toho furt málo. Není životnost. Tak, hodnej. Sakra. No, tak tady mi to dá taky plnou životnost.
radši přeskáču, než tady blbnout na pokraji smrti. Ježišmarja. Tak, nebude možná tajná chodba, se to nejdřív tady vyžeru. 52%, tak se mi to líbí. Nebude. Bude tady zase nějaký zemní lítač. Skoro jo. Fusáč. Takže se tady nebudu zdržovat. Tady jsou tyhle ty propadla. Teď se mi to povedlo načasovat pěkně. Akorát, že jsem uskočil do hlavy dobrovolně. 78%. No hned je to veselější. A tohle už jsem tam chtěl nechat, já jsem chtěl jenom spadnout do prčic. Tak, tady se nažereme. Co pak tam bude? Zase mi to zmizí. Počkat, tudy ne. Takhle, takhle. To já, tam ne, já to tam netrefím. A bonus. Sakra, tady jich je. Jenže jdou blbě sbírat. No. Bomba, no tak tam mě moc nezajímá. Čas, jako dobrý. Životnost bych chtěl. Životnost, paráda. A tohle bude co? To je nesmrtelnost, ninjovská. Musím nahoru, nebo? Ne, já musím dolů, já do blbě. Tady, tak. 99 už můžu do exitu, takže čtvrtá bomba, to už mi snad ani nedalo, ne? Mám pořád 3. Hodím bombu, to je nějaký samozřejmě, mám zase další. Tak tady ještě exit nebude. Vlastně nějaký přeskakováci, hodíme bombu. Zničit, všechno zabít, všechno sebrat. Tady bych normálně hodil bombu, ale nebyl dole ten bonus. Byl? Chci? Jsem ho neviděl, nebo jsem tudy nešel. Tady radši hodím bombu někde. Zbytečně tady svou tahám. Hele, boss. Když hodím bomby tady u bose, co se stane? Sejmeme to ty malý krabice. Se předveď. Hoď krabice a bomba ti je očiše, doufám. Já nemám bomby, ono mě to sebralo, já jsem si toho nevšiml ani. Co když hodím držící? Hodil zase rychlou vědě. Ne, nebudu tady vymýšlet blbosti. Prostě ho zastřelím takhle. 9 životů. Vystřelil si na blbou stranu a seš tu, hej, už si nevystřel, víš, sakra, moc si vystřelil. Tak, a už je po něm. Cože? Já už jsem se lek, že zase vyskočil a něco dělá. Tak, ráda. Jsme ve druhém světě, ani jednou jsem neumřel. A mám 9 životů. A mám 3 bonusy ještě ke všemu, byl jsem si ani nevšiml, že jsem je všechny sebral. Takže bonus stage. Teď jsem na to zvědavý. Co to znamená? Doufám, že nespadnu do první díry a nevykopne mě to. Ježišmarja, to je nějaký rozjížděcí. Ne! To bylo jako celý, jo. Teď jsem si to ani nestihl prohlídnout. To byla hrozně blbě rozjížděcí ta plošinka. Kdyby tam nebylo to rozjíždění, tak by to bylo úplně v pohodě, ale tohle to bylo hrozný teda. Tak to byl zajímavý bonus, no. Takže tam jsem nic nezískal. Nech mě aspoň 3 životy nebo něco. Tentokrát mě netrefil. Tak a teď zase opatrně. Je to sice splašená hra, asi jde hrát i splašeně, když to člověk umí. Ale já radši takticky.
Což tady moc nejde, ale furt lepší, než tady skákat úplně náhodně. Bude chtít zabít, takže ho zabiju předem. Tajná chodba tady není, taky bych mohl najít hned zase nějakou tajnou chodbu s dalším životem, desátým. No. Jsem úplně nechtěl. To ovládání je horší. A je to celý takový rozjížděcí. Ještě chápal, ale to, že se tam objevují ty nepřátelé takhle brzo, jen co to zaleze za obraz, to je jejich místo. To je už opravdu zlý, no, to se nedá tam trefit, buď to přepadnu, anebo... Nebo to přeskočím. Tak proč to dělám takhle blbě, mám skočit až teď, když už to tam bude. Tak to bylo těsný teda. Ježíš, kde byl? Chytně trefil, ježišmarja. Tak už to se začíná. Já vím, že tam seš, koulař. Proč nejde? Se objeví až takhle. Víč, ano, hned mě trefil. Jo, takže tyhle ty baterky dávají taky srdíčka. Jo. To jsou místo těch vajíčkářů asi. Věříme, no, dávají prdlajs. Vajíčkáři dávali hodně. Dává málo, nebo skoro nic, nebo jenom náhodně. Tak, bude tady nic samozřejmě nebude. A tady tajná chodba se životem, bohužel není. Aby jak je musela víc přes tuhle tu trubku, takže to je nesmysl. Ale život, most. Tak já chci opravdu vidět další svět, takže neskoušejte na mě nějaký triky anebo nějakýho těžkýho bose. Vůbec jako s tím nemá co dělat. A ještě chci tajnou chodbu s životem dalším. Jsem si objednal všechno tohleto, tak hezky to chci doručit. Jau. Místo toho jsem dostal koulí po papuli. Ne, já nechci další koulí po papuli, ale tady to chci, to bude nesmrtelnost totiž tak. A dole je to zabijácký. Takže tady to musím proběhnout tímhle způsobem. Životnost, ale to si vemu. Zabím, tady je další plná životnost. A tady jsou ty tři houby, nevím, kterou jsem bral prvně teda. Pak jsem bral tady tu napravo, ta se mi moc nelíbila, tak já si vemu tu první. Tak to nebyla ona, tak to je taky nějaká nová. Bonus, hele, já to věděl, no jenže bonus. No. Ne, já jsem to tam ještě nevyžral, já tam nechtěl. Kruciál. No, teďka už jsem tady, jsem byl minulé. Smrtelnost. Prčic, nedaří se. No proč já to dělám takhle blbě? Sakra mě dojde, nesmrtelnost. Jak jsem to tady dělal? No, takhle ne. Nějak. Tak, tajná chodba někde, životnost si vemu a jdu pryč. 83%, to znamená, že tady bude za chvíli exit, snad. Čas se hodí vždycky, mám držící, mám. Pro jistotu mi to dalo držící ještě jednou, tady tu chodbu najdu vždycky. 90% radši si to tady vyžeru, nebo pak budu asi někde hledat jednu věc. To druhý mi nic nedalo.
No prčic, měl jsem střílet, když jdu. 95% to bych už mohl nazbírat se stop. Skočím mu na hlavu, ostatní zastřelím. Stejně mě to tady zmasilo, protože tady je koulář. Nahoře byly věci. Že tady nebyl druhý koulář, většinou bývá. Životnost, tak se mi to líbí. Tak, a můžu do exitu rovnou, už nemusím nic řešit. Jenom exit. A koulaře. Tak bude se rozbitá, do ní přímo skočím, to bylo opravdu dobrý. Tenhle ten úsek už si pamatuju. Takhle, sem, tam. Ne, prostě skočit na takhle širokou plošinku je krajně nebezpečný. A jsem tu. Dobrý, neumřel jsem. Život jsem nesebral, ale v pohodě. Tak ale sebral jsem bonus. Jako to bylo už předtím. To bylo předtím, aha. No nevadí, tak teďka už mi o ten bonus nejde, protože s tou rozjížděcí plošinou je to hrozný. Teďka mi jde o to dostat se do dalšího světa. To by tady musela být nějaká opravdu hrozná šílenost, abych se tam nedostal s tolika životama. Co je? Nebo by se mi to mohlo seknout? Co to je? To si děláte srandu ze mě. 9 životů. Haló? Ne, to je nějaká pauza jenom. Odpauzněte mě. Ježíši Maria, to snad není pravda. Vždycky po tom, co něco řeknu, se to přesně stane. Ono se mi to seklo. Co mi to sekne? Proč? Co k tomu říct? Tak já ten třetí svět neuvidím. 9 životů, tolik v životě už mít nebudu. Ach jo, to se mi snad zdá tohleto. Tak to jsem teda opravdu nečekal. Čekal jsem, že tam bude buď nějaký úplně šílený boss, který mě zabije, i když ten první byl docela lehký, takže asi bych nečekal, že tady bude nějaký hrozný. A nebo že tam bude nějaký šílený level přeskakovací, kde budu padat do okamžitý smrti a vyplýtvám tam všechny životy. Ale že se mi to sekne, tak to mě teda nenapadlo. Kdyby to aspoň spadlo, ono se to na schvál ještě sekne a vysmívá se mi to do ksichtu. Ach jo. No, takže to je všechno. Tak já to zhodnotím, co si o tom myslím. Myslím si o tom, že grafika je taková průměrná, nic extra. Je to teda kultovní postava. Nebo aspoň myslím si, že ji každý z Amigy zná. I když to není nějak populární hra. Ale všichni o tom vědí. Je to taková splašená hra. Ale když ji nehraju splašeně, tak se v tom dá vyznat a dá se jít opatrnějíc trošku, což mi teda komplikují ty nepřátelé, který jednou zastřelím. Stačí, že odejdu o kousek, aby bylo to jejich spawnovací místo za obrazem. A teď jsem si všiml, že mám kameru posunutou pořád ještě o kus vedle. Protože tam ten obraz byl větší, než je samotná hra. A dokonce má černý okraje okolo. Sakra, tady se nedá ničemu věřit. Musím nastavovat ten obraz až přímo ve hře. No a tak oni se tam hnedka objeví a hned já když spadnu zpátky nebo se chci rozeběhnout zpátky, tak hned do nich nabůrám. Takže tady musí člověk pořád běhat a pořád střílet pro jistotu, kdyby se tam někde někdo objevil. Což teda ne vždycky pomůže. Ale furt lepší, než jenom tak běhat beztrestně a čekat, že se tam nic nestane. A když skáču, tak potřebuju pořád motat. Protože to mě zase chrání ve vzduchu. No ty nějaký nepřátelé, který tam střílejí, třeba ten pelikán, když tam střílí ty odrážecí kuličky, to je dost otravný. Bych čekal aspoň, že se třeba ta kulička jenom jednou odrazí a pak zmizí, ale ona se tam odráží několikrát. Pak jsou tam ještě ty jiný nepřátelé, ty plivači, který střílejí do všech stran. A jsou ještě horší než pelikán, protože nejdou vůbec zabít. Vůbec nejsou aktivní, jakože bych do nich mohl mlátit.
No ale celkově jako v pohodě. Co se týká té hry, když jsem to přemluvil na to moje pomalejší tempo, ne, že bych tam skákal jako šílenec, protože pak asi umřu rychle. Navíc, kdyby tam šlo jenom o to doběhnout do exitu, tak by to ještě šlo tam šíleně skákat, když už se člověk naučí ty levely. Ale když má nabrat ještě 99% těch všech sebraných věcí, no, tak potom už nemá smysl bez hlavy letět do toho exitu. Ale je lepší to tam vyžírat, nacházet tajné chodby a nabrat si těch 99% a pak teprve makat rychle do exitu. Někde jsou ale ty nepřátelé dost zlí, jako třeba v tom druhém levelu, o druhém světě, kde je ta rozbitá žárovka nebo taková ta kopule rozbitá a lítají z ní ty jiskry. Tak za prvý ty jiskry nejdou nějak zničit, to musím prostě přeskákat nebo se tomu vyhnout. A nebo počítat s tím, že mě to zraní a nabrat si někde jinde zase životnost, který je tam, která se tam objevuje dost často. A ještě když skočím přímo do té kopule rozbitý, tak mě to taky zraní, když tam žádný jiskry nelítají, protože je to ostrý. No potom jsem byl zvědavý na toho, na ten bonus, který musím pozbírat tři za sebou. Naštěstí to není omezený na jeden svět, takže můžu nazbírat třeba jeden v každém světě a až mám teprve tři, kdekoliv nazbíraný, tak se objeví bonus, takže se mi to nevynuluje v novém světě, to je dobrý. No ale ten bonus mě teda zklamal a jsem si ho chtěl zahrát trošku víc, protože to vypadalo docela hezky, že to je takový Arkanoid. Jenže jak jsem posouval tou plošinkou, tak ono se to strašně rozjíždělo a pomalu to brzdilo, že se to nedalo pořádně ovládat a hned jsem prohrál. Takže jsem, ani jsem pořádně neviděl, jak to vypadá. Nebo co se tam dá vybourat, jestli to tam bylo vidět. No a na to, že to musím sbírat takhle po třech různých levelech, to hledat ještě a často to můžu minout, tak potom tam dá takovýhle šílený ovládání do toho Arkanoidu, to teda moc velký bonus není. Zase se vracím k Yogi Bearovi, tam taky našel jsem plošinovka s medvědem, našel jsem tam nějakou postel, vlez jsem do ní, zjistil jsem, že je to bonusový level a spadl jsem do první díry, protože to bylo skákání přes nějaký mráčky. A měl jsem po bonusu, jo. Tak to je něco podobného. Ani jsem se nestihl rozkoukat. No, takže bonus nic moc, i když se mi jako líbil vzhledově a ten jsem rozhodně nikdy na Amize nebo ani jinde neviděl ještě. Takže do něj jsem se dostal poprvé. Tady do toho druhého světa jsem se dostal určitě na Amize někdy, ale možná z nesmrtelností, protože to, že bych to hrál takhle pečlivě, to určitě ne. Takže z nesmrtelností asi jsem se tam doskákal, protože jsem si pamatoval ty rozbitý kopule skleněný. No a zajímalo by mě, co by tam bylo za bose a co tam bylo za další svět, jenže ono se mi to sekne s 9 životama. Pane bože. No to ovládání je celkově taky takový rozjížděcí, nejenom v bonusu, v tom bonusu to bylo úplně šílený, ale i tady. Tady třeba samozřejmě se zase rozjíždím, když se chci rozeběhnout, když chci zastavit, tak on brzdí dlouho, takže je to takový špatně ovladatelný a je to hlavně vidět, když chci skočit na nějakou celkem velkou plošinku, tak s tím mám hrozný problém, protože to nemůžu dobrzdit, anebo když to dobrzdím, tak zase se rozjedu na druhou stranu a spadnu na druhou stranu. A nebo to úplně obskočím na druhou stranu, protože si tam chci nechat místo, tak je s tím takový problém. Ale ještě větší problém, nebo jako tohle je největší problém, ale s tím rozjížděním je ještě druhý problém, a to když je někde nějaký kopeček, jako tady třeba, za mnou, jak je vidět, tak když já se rozeběhnu po té rovině, tak ten kopeček vyjedu už normálně a není to nějaký zvláštní. Ale když jsem na tom kopečku a chci do něj se rozjet, tak je to extrémně pomalý a skoro to ani nejde. Proto často u těchto her, kde se takhle rozjíždí ta postava, tak je mnohem lepší se rozeběhnout tím, že skočím, protože tím vlastně odjedu a odstartuju okamžitě. A nemusím se nikde stokrát rozjíždět. Takže to skákání jsem často používal právě na to, abych se rozeběhl a tím to vyřešil a nemusel jsem tam takhle pracně rozjíždět. Takže to je škoda, že to ovládání je takový těžší. Občas jsem tam narazil na nějaký ty chyby, že jsem třeba nemohl líst po nějaký zdi. Myslel jsem si, že je to tím, že je tam taková tato růžová koule v zemi přede mnou, co je, tak ta byla na zdi. Tak jsem si myslel, že přesto nemůžu přelíst, protože jsem se u toho vždycky zastavil a nešlo to dál. No ale pak jsem zjistil, že to byla nějaká chyba, protože jinde přesto normálně šplhat šlo.
A ještě nějakou chybu s tím ovládáním jsem tam měl, ale to už teďka nevím. To si asi nespomenu. No a co se týká toho objevování těch nepřátel za obrazem hnedka, tak podobný problém je smizením bonusů za obrazem hned. Protože jak tam jsou ty čupačupsy, ty bonusy, jak musím hlavou rozbít, on se tam objeví bonus, který pomalu letí nahoru. A pak ho musím ještě jednou tam skočit a sebrat. Tak když jsem v nějaký, když je to někde vysoko, většinou v bonusech to bývalo, tak já to hlavou rozbiju a třeba spadnu o kousek níž, takže se ten bonus, co se v tom objevil, posune za obraz nahoru. A není nikam daleko, jenom prostě kousek za obraz. A já tam znova vyskáču a on už tam není. Tak o něj přijdu. Takže musím opravdu opatrně, aby se mi neposunul za ten obraz vůbec a mohl jsem mu ještě sebrat. No a ty bonusy jsou různý. Mám tam třeba tu držící střelu, že když chvíli držím, tak on vlastně začne točit v ruce a když ji vystřelím, tak ona je silnější. Že bych to využil někde na nějaký nepřátelé, to ne, protože to zdržuje, než to nabiju. Takže já jsem to využíval, chtěl jsem to zkusit na toho bose, ale i tak tam to bylo pomalý. Kdyby to šlo aspoň nabít nějak za jízdy, že běžím a držím, a to se mi, myslím, nedařilo, musel jsem jenom stát na místě, tak by to ještě nějak jakž tak šlo, ale a nevím taky, jak moc by to bylo o moc účinnější na toho bose. Ale nakonec jsem to používal teda jenom na ty tajné chodby, že je to vlastně vyvorá jednou střelou a nemusím tam furt střílet. I když ono to furt, když rychle střílím, tak to vůbec nějak nezdržuje, jako je to asi pomalejší. Ale kdybych do toho započítal ten čas, co to musím ještě nabít, tak to bude možná úplně na stejno. A pak jsem tam měl ty bomby, který maximálně jsem mohl mít, myslím, 3. Ale to se mi vůbec k ničemu pořádně nehodilo, protože musím na klávesnici najít klávesu B a tu zmáčknout. Kdyby to bylo aspoň na mezerník, tak tam jenom plácnu a nemusím na to koukat. Ale když musím hledat to B, tak to je problematický a jednou mě to i stálo život. Já jsem měl teda 0 životnosti, takže bych asi umřel stejně, ale chtěl jsem hodit bombu a musel jsem najít to B a zmáčknul jsem to ve chvíli, kdy jsem zrovna umřel. A kdybych to nehledal, jenom plácnul do mezerníku, tak bych to možná ještě přežil. No a pak jsou tam různé formy neviditelnosti, třeba toho rozdvojení, tak to je fajn, že jsem nesmrtelný, napůl viditelný a rozdvojený ještě. Takže vlastně střílím na víc úrovních, takže to je takový dobrý. Potom jsou tam ještě ty štíty okolo, to je normální nesmrtelnost a pak tam bylo, myslím, ještě něco a to je, myslím, taky nesmrtelnost, jestli si teda teď už nevymýšlím. Takže bonusy jako v pohodě, no. A skóre tamhle mám ty ukazatelé procenta, mám tamhle 4 životnosti, což bych taky teda uvítal, když mě něco trefí, já tady mám teda chvilkou nesmrtelnost, že mě něco trefí, já zablikám. Kolikrát jsem si ani nevšiml, že mě něco trefilo, protože tam skákaly nějaký ty odrážecí kuličky od někoho. V tom bordelu to nebylo vidět. Ale uvítal bych, kdyby to nějak třeba bliklo, že mě někdo trefil. Protože kolikrát jsem ani nevěděl, že mě něco zraňuje a najednou jsem umřel a nechápal jsem proč. Teď si všímám nahoře vedle té životnosti, že je šipka. To jsem viděl i předtím, já jsem dělal šipku doprava, furt jsem nevěděl, co to znamená. A teďka je šipka nahoru, tak to bude možná ukazatel, kde je exit, kudy se má k němu jít. Což je taky fajn, ale nijak jsem to nepotřeboval, protože mi to nepřišlo, že by ty levely byly nějaký bludiště velký. Možná to vypadá trošku nepřehledně, ale nepřišlo mi, že bych se tam ztrácel a nevěděl jsem kudy kam. No, čas mi nikdy nedošel, docela často jsem ho i sbíral, takže nevím, jak jsem s ním byl na štíru, jestli mi ubejval. A měl jsem poslední sekundu náhodou, takže vůbec jsem to nesledoval a nikdy jsem na čas neumřel. No a životy, 9 životů. A sekne se to. Dal jsem si to na tu lehčí obtížnost, nevím teda, v čem ta obtížnost spočívá. Teď už ani nevyzkouším, musel bych to spouštět znova, kdybych to dal třeba na hard. Jestli mi berou míň, nebo předtím mi brali víc životnosti, to se mi nezdá. Nebo chodili rychlejš, nebo stříleli víckrát, nebo rychlejš, něco takového možná. Každopádně ta easy obtížnost mi úplně vyhovovala. A myslím, že cokoliv těžšího by bylo zbytečně těžší. No a to je asi tak všechno. No, já jsem se snažil dostat do 3. levelu a bohužel hra nechtěla, nebo spíš emulátor nechtěl. No a
hodnocení, jaký bych k tomu dal. Abych k tomu dal asi průměr, jo, protože grafika nic moc. Nijak extra mě to nebavilo, ale zase mi to nijak extra nevadilo. To ovládání je teda horší, no, ale super hra to určitě není. A je to trošku nepřehledný, což by taky asi nevadilo, no, ale jako řekl bych, že je to dobrá hra. Dobře je udělaný ten boss, jedinýho, kterýho můžu hodnotit, že je takový celkem jednoduchý. Ale divný je, že se mi to teda zpomalovalo. To jsem nečekal, že na 12-stovce by se mi to zpomalovalo. Takže teda nevím. Jako... Proč se to zpomaluje? Moc si nepamatuju, jestli na originálu se to taky zpomalovalo. To už bych chtěl sám po sobě moc. A ještě tam jsou teda dvě verze. Já nevím, jestli do toho, v tom seznamu her jsem je nechal všechny. Ale asi ne, asi jsem tam nechal jenom Zul 2 prostě. No. Což by možná chtělo taky vyzkoušet tu ne-AGA verzi. Ta by měla mít horší grafiku. Mně teda nepřijde tohle, že by mělo nějak extra hodně barev, ale možná jo. Tady dole ty barevné zbytečné čáry mají nějaký barvy. Ale že by to bylo nějak úplně extra AGA, to bych neřekl, se mi nezdá. Já mám taky záleží, jak to ten grafik udělá. Protože potom, když to udělá blbě, tak i hodně barev může vypadat jako málo. No a pak tam byla ta CD32 verze, to bych taky rád vyzkoušel a zjistil, jako proč. Oni většinou to jsou úplně obyčejný AGA verze, akorát tam mají tu CD hudbu. Takže nevím, jestli vůbec by se to nějak lišilo od téhle. No ale to já už zkoušet nebudu, ale můžete vy zařídit, abych to vyzkoušel, o čemž budu mluvit za chvíli. Takže já tohle to zavírám, dám tomu hodnocení průměr. A půjdu losovat další hru na příště. A to uvidíme tady. Ještě si narovnám kameru. Tak. No. Máme tady pěkný seznámek. Šoupnu, počkat, ještě to nešoupnu, a to tady vždycky zapomínám odebírat. A Silent Hill má poslední posílení PlayStationu. Takže chudák už příště tady nebude. Už teď bych ho mohl vymazat, no to je škoda. PlayStation byl dobře posílený. Takže tady máme Mega Drive. Tady máme NES a tady máme Amigu. Takže já ho odstraňuju. No. Odstranit řádek. Takže by to odstranilo s tou čárou. No to nevadí. Šoupnu to sem ještě naposled s tím posílením PlayStationem. No a podíváme se, co bude příště za platformu. A je to PlayStation. Na pomezí Amigy a PlayStationu, tak ještě poslední záchvěv posílení PlayStationu tam zabral. Takže bude to PSX. A ještě než si vyberu PSX, tak já tady musím odstranit toho Zula. Odstranit řádek. A vezmeme si PSX. Tohle nechci. Teď to chci. Byl tam kurzor? Asi nebyl, až teď. Nedal jsem to tam 10x, radši to tam udělám znovu. Takhle. Tak, přidat. Tak, a jaká hra z PlayStationa to bude? To jsem zvědavý, doufám, že to bude něco, co neznám.
Creative vojáč. Tak to neznám. To teda netuším. To vypadá jako, že by to byl nějaký editor něčeho, ale na PlayStationu 1, že by byl něco. Že se v tom dá něco vytvářet. Jako, měl jsem tam jeden program jednou, ve kterém se dala dělat hudba. To bylo pěkný. Ale tohle nevím teda, jestli to bude teda hra anebo něco kreativního, jiného. Uvidíme. Tak a zkusíme vylosovat dalšího náhradníka, protože kdyby to byl nějaký editor, tak ten asi hrát nebudu, i když taky bych mohl. Záleží, co to bude. Ježišmarja, co to je? Arc de Lat Collection Arc Arena Monster Tournai. Monster Tournament. Ježkovi zraky. To bude nějaký sbírání kolekcí monster a bojování s nimi. Jako jsem nedávno zrovna hrál, jak jsem si tam vykrmoval do příšeráka Pepu. No, uvidíme. Tak ještě dalšího náhradníka. To už snad bude normální hra. Elemental Gearbolt. Tak to taky neznám. Tři naprosto neznámý hry. Tak to je dobrý. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na tenhle odkaz. Najdete tam všechny moje videa, které jsem nahrál. A i možnost, jak mě podpořit a získat tady ten odkaz dole s nějakou věcí, s nějakou schopností, kterou Silent Hill teďka nebo příště, sakra. Krucinál. Tady ztratí schopnost cestovat časem. Takže ten, kdo bude čtvrtý další, tak ji získá zase. A můžete si tam pořídit teda odměnu ve formě posílení platformy, která se bude častěji losovat, a nebo hru na přání, kterou si zahraju bez toho, abych nějakou losoval právě. A tam se právě může zvolit hra třeba i ten Zool CD32 nebo Zool Neaga a mohli bychom to potom vyzkoušet, jak to vlastně vypadá, případně porovnat. A tu Neaga verzi bych teda musel nějak ještě, teda tu CD32 verzi bych musel nějak speciálně rozchodit, protože to je v ISU, je to CDčko vlastně. A to tady nemám ještě rozchozený. Ale to by taky šlo. Možná to není vůbec žádný problém. Jsem ještě snad neskoušel. I když jo, jednou jsem zkoušel něco z ISA spouštět. To bylo Hired Guns 2. Ale nevím, jestli jsem to zkoušel v Rotax máme, nebo normálně Workbench jsem tam musel nahrát. Ale vím, že jsem to nějak spouštěl a šlo to. Takže určitě v tom by nebyl problém. No a příště já si teda zahraju z PlayStationa hru možná, která se jmenuje Creative Voyage. Vojáž. Jestli to bude hra. To mě zajímá, jestli to bude hra, nebo jestli to bude nějaký tvoření něčeho. Spíš bych asi to typoval na tu hru. Ale kdo ví. No a kdyby to nešlo, tak to bude nějaká šílenost. Arc de Lat Collection, Arc Arena. Nějaký bojování v aréně a sbírání nějakých sběratelských monster asi. Zní to tak trošku japonsky. A nebo Elemental Gearbolt, tak to vůbec nevím, je to docela zajímavý název. Jaký elementálové by mohli bojovat proti sobě, jako země, vzduch a podobně. Takže to bude příště. Jsem na to zvědavý.